Čau, tady Zdenda Čučo, tak vás opět zdravím a dneska jsem vyrazil s Mustangem a jedu s partou kamarádů někam do lesa ve střední Evropě a jestli chcete, tak se pojďte podívat, jak mi to zase dneska půjde. Trošku jedu na oči, jsem se za klukama, ale tady jsem tak dvakrát za rok. No, pěkná buš. Těch tří. Dal jsem blatníčky včera, už mám ten v prstech. Ty mě vadili včera. Lehký kamenitý políčko. Zadní brzda měla ten můj, já teď jak koukáme do hliny, zadní brzda měla ten můj, musí se zakřičet. Ale nepomohlo jí to, prostě musí jet. No. Přes přední, do píček nalej. Tady jsem byl někdy v zimě, no, ale už si to nepamatuju. Máme nějakou ublíznou trasu. No, chicken line taky umí. Taky to umí. Tady jsem snad nikdy nebyl. Co tam je? Tady je právě jako výjezd, který asi nevědu. Už ti dám jednou a jednou ne. A už to vidím. Abych ho viděl, já jsem si nevěděl. Tak jaká takhle přehrvu řetěz.
technický výjezd mi nešel. Musím si dát správně nohy. No, hele, uděláš jednu chybu na výjezdu a už ti všichni ujedou. No. No, tak tohle jsem, nezvládnul. No, no. Neznám to. No, jedna zapichovačka pěkná. No, myslím, že to hlavový složení křupe nám všem tady. No, no. To křupe úplně všude. To ve psu, panu. No. Tak správně nohy na piny. Nevím. Kořeny, kameny, bensáko. A svič doleva. No, když jste viděli, no, tak včera, dneska je neděle, včera byla sobota, to je jasný, a do včera na celý den na Trutnov Trails. Takže dneska už jsem si říkal taková jako jízda na pohodu, a pak tady jedu tady s klukama takovýhle lajny. Tady svič mi dal něco líp než tady, ale nesmím to tak kliknout. Jo, tady je ten... Nášlapy, přehazovačka. Technika ještě s tím Mustangem není úplně na jistotu chvílema, ale žiju. Se pamatuju. Blátičko. Jo, bláto. Kračujeme. A ten strom. Bláta a už jsem to řídil na strom.
wow. Mustang začal tancovat. Disco dance. Je to tady s kořenama. No, jdu na oči, co vám budu povídat. Au, kámen. No jo, on tady není. Už uhnil. No, pařízek zkušeně, ale ten já ne. Hop. Do dropiku. Kompreska. Mezi stromy. Přes kořeny. Hop. Vyskočit. Jo, tady je depíček, tak kdo pak kluci? Jo, tak já si tě natočím. Tady máme depíček. Není úplně malej. Jo, už šípeláší, ale hop. Pěkně. No, má to tam na jistotu. Jsem se tím hádem podíval na zadní kolo, tak. Já myslím, že už budeš pryč. Já říkám, ten už tam není. A byl tam. Jak se ten Mustang rozjede, tak už jenom jedel. No jo, tyhle, tam je skok jako kráva. Tak ne, na oči, ne? Jo. Pěkně vítá. Ten, jo, ten Frank. Franky, no. Tak, jo, on taky, on jak furt říkal tři ty hlížence a pak jel sám v autobuse ještě nějaký jeden klub a ten mi to ukázal na mapě. No, já vím, že jsem tady byl, až když jste tady byli před tím Lukášem a s Alešem. Tady jako dolů prej je nějaký, který je těžší teda. Bude rovnou jako. No, to... Tak, jdeme zase z kopce. Tady se to rozděluje. No, okolo stromu to bylo trošku nebezpečné. Jo, kluci jedou tady. Jedeš dobře asi, Ivane, nebo? Ne, až tamhle. No, kluci tady mají svoji závodní lineu, to, ale tohleto kamenné pole, to, znáte mě. No. A člověk musí vědět tu stopu, no. No, jo, jo, a teď tam právě se musí zatočit a... Ty vole, tam byl padák dolů nějakej. Dolů, no. Slušnej padáček, ty vole. A to tam právě šel jako do... Že jsi byl nad vidlicí. Na dora. Jo, jo.
Ještě to vytočím okolo. Tak já vystoupil. Teď mi zastavil strom. No, už jsem byl moc pomalej. To už se mi nechtělo točit přední kolo. Kudy tam? Nevidím, kde je lajna. Kde jste? Tamhle. Já už vystoupil. Mluko to, ajajaj. Tak, to je trošku na morál. Tak tady nevím, kudy. Tady dolů. Já tam šel okolo toho stromu. Jo. Jsem zapík předním kolem do stromu a... Jo, jenom jsem vyběh na kolena. Tam jak jsi brzdil, tak já přebrzdil, už jsem to nevytočil doprava. Jo, tam je takový, já ty krásu. Tady nějaká mzíka, no, na kamenech. Ale tady nevím, no. Vole, tady se mi to zapichuje. No, tenhle úsek byl trošku náročný pro mě. Ale já už cítím, že mi docházejí síly. Akorát by to nespal do toho. No. No. Taky mu to nakoplo, no, veď, zadní. No, já se toho bojím právě, že jak najíždíš. Včera kameny na Trutnovkách, dneska tady ve střední Evropě po lese. A? Já pouštím Adama, on je rychlej. Jo, vlastně. Tak můžeš. No, má závodní tempo, viď? Mladý pušky, jo. Odkloněný. No, tohle je hezký. No jo, šel se. Ozývají brzdy. Kořeny. Je to ohledání stopy, no, když člověk tady to nezná.
Wow. To bych asi naskočil v té rychlosti. Když o něm budeš vědět, viď? No, jedu na brzdách, že to neznám. Nechci to úplně nechat rozjet. A to bych nedoupnul si. Ty vole, aha! Tak to bylo teda hustý. Tam jsem se viděl, že jedu rovně, tyjo. Buš. Jo, ty vole. To už jsem se viděl, že jedu do kopřiv. Vítá mě. Už se zakřičel. Ale znáte to. No a jak jedu, tak nedejchám a neslyším. Říká Ráďa, kamarád, jezdím nádechovou cyklistiku. Tady je to trošku mokrý. Přebrzil jsem zadek, šel jsem do smyku. U kopřivy. Já už stojím. Tak a jedu. No já rovně, já bych to tam neotočil asi. Mezi těma kořenama, ty moje switchbacky doprava. Kameny, kořeny. Switchbacky. No, jsem na brzdách, pořád to jede. Ty kořeny stahujou dolů pěkně. No, je to rodeo. No, už cítím znovu. Je to dost od rána. Je to ty včerejší trutnovky. Tak je to za dva dny po sobě jezdit. Takovýmhle ratatata terénu. A snažím se spíš už brzdit, abych nepřehlíd nějaký kámen na pichovák.
tady se člověk bávat nechce v těch kamenech. Tady ty switchbacky, pravá doleva. No, tak tady já už slízám. Tady mě došlo. Já už jdu. Tak na Kamzíka zdem do dneska. Je tenhle ten úsek. To je na můj morál. Tady se nevejdu. To tělo už mě nechce pustit. Ty vole, co to je? Kudy? No, musel jsem si trošku odstoupit, že jsem to tam neuměl stočit doprava zase, no, tu zatáčku mojí, a už jsme dole. Wow, už nábož. Ty větve o ten rám pěkně zahrály nějakou melodii. No, to jsem si musel trošku potáhnout ruce, teď to nešlo na vidli. No, já jsem nechtěl úplně do ruka, už říkám, už jsou unavený, mohli by to pustit ty řidítka. Pěkný skůček. To jsme asi dole.
hezký, ale náročný. Nebo náročný, ale hezký. Ty vole, to je volokty tady, ale. Bláto. Pavouci. Ale to bláto tady. Pavou a... To má challenge, no, technická, tak jsem jí nedal. No, a to je pro dnešek všechno. Já už to valím domů. Doufám, že se vám to líbilo. Ale mě hodně. Na druhou stranu jsem totálně unavený. Včera jsem byl Trutnovky, dneska tady v lese ve střední Evropě. A dva dny ježdění po sobě. Mám to plný kecky. A teď asi půjdu odpočinout do práce. Hele, užívejte, mějte se moc hezky. A já se zase někdy připomenu, buď z kola nebo z kajtu. A teď se jdu soustředit na řízení. Tak čau.